Jako lektorka angličtiny podnikám už 8 let a za tu dobu mi rukama prošly stovky studentů. Co jsem v praxi vypozorovala, je fakt, že většině studentů dělají problém ty stejné chyby a většinou to dopadne tak, že jim taky ty stejné chyby opravuju. A právě tímto jsem se inspirovala pro dnešní video, ve kterém s váma rozeberu těch 10 nejčastějších. Pokud se chcete otestovat a zjistit, jestli taky děláte ty stejné chyby, jako dělá většina studentů, tak rozhodně si toto video nesmíte nechat ujít. Pojďme na to. Moje jméno je Eliška Krásná a svým klientům pomáhám překonat handicap v podobě jazykové bariéry tak, aby je v životě už nic nelimitovalo. Jsem zakladatelkou a majitelkou online jazykové školy a projektu Výuka a je online jazykovou lektorkou, mentorkou, koučkou a také autorkou několika e-booků a kurzů. Jeden z nich, Začni mluvit a neb 10 kroků k plynulé angličtině, si můžete stáhnout zcela zdarma skrz odkaz v popisku. Pokud považujete mluvení v angličtině za vaši slabinu a máte možná i strach a cítíte, že se potřebujete rozmluvit, tak vám silně doporučuji si ho stáhnout a nastudovat. Sledujte mě rozhodně i na Instagramu, kde mě najdete jako Výuka a je online, kde se pomocí zábavných anketek, kvízů, příspěvků a videí dozvíte spoustu praktických informací, stručně a zábavně podanými tak, abyste se angličtinou obklopili, kde to je jen možné a naučili se něco nového nenásilně a zábavně každý den. Máte stažený e-book a Instagram ve sledování? Paráda, tak v tom případě můžeme jít zpět k tématu videa. Dnešní téma je tedy 10 nejčastějších chyb v angličtině. Děláte je taky? Pojďte se otestovat. Vždycky to bude fungovat tak, že uvidíte větičku, kde je ta chyba a já vám doporučuji si video v tu chvíli vždycky pozastavit, zamyslet se a zkusit říct, co je tam za chybu a proč. Následně si video zase pustit a nechat si to ode mě prozradit. Takže teď je čas na toto pozastavit a najít chybu a zdůvodnit ji. Máte? Tak chybička je tady ta čárka, protože správně se před because v angličtině čárka nikdy nepíše. Pravidla pro psaní v čárek jsou úplně jiná než v češtině a doporučuji vám podívat se na moje video, který už patří mezi ty nejstarší na mém kanále, právě jak psát správně čárky v angličtině. Správně tedy I went home bez čárky because I was tired. Šel jsem domů, protože jsem byl, pardon, bored, protože jsem se nudil. Dvojka. I go home on Christmas. Co je tady špatně? Špatně je on, předložka. Správně I go home at Christmas. At se totiž používá, pokud mluvíme o svátcích, které mají více než jeden den. Takže třeba at Easter, at Christmas. Teď mě zrovna z hlavy žádný jiný nenapadnou. Pokud ale mluvíme o svátcích, který mají přesně jeden den, přesně 24 hodin, tak on je správně. Takže třeba on Halloween, nebo on Christmas Eve, on Christmas Day a tak podobně. Co se týče pravidel a správného použití předložek on, at a in, tak na mém kanále najdete hned několik videí. Takže vám zase doporučuji se na ně podívat, protože to jsou jedny opravdu z těch nejčastějších chyb. A přitom nejsou vůbec těžký, když je správně pochopíte, naučíte se mnemotechnické poznámky, jak je pomůcky, jak je používat, tak už vám nebudou dělat problém. Třetí. He's just a small boy. He has to grow up first. Je to jenom malý kluk, musí nejdřív vyrůst. Chci jenom upozornit, že se tady bavíme o věku, nikoli velikosti. To je nápověda. Tak jo, správně, he's just a little boy. He has to grow up first. Small i little znamená sice malý, zatímco small ale znamená malý velikostí. Small se používá ve smyslu velikostí, zatímco little ve smyslu věku. Takže když je někdo malý ve smyslu hodně mladý, tak správně little, nikoliv small. Čtyřka. I've heard some child screaming. Slyšel jsem nějaký dítě křičet.
špatně tady to sam a správně I've heard a child screaming. Je to častá chyba, že my Češi máme tendenci nějaký překládat jako sam, ale pokud se bavíme o kladné větě u podstatných jmen, která jsou počitatelný a jsou v jednotném čísle v té dané větě, tak tamto nějaký se vyjadřuje pomocí neurčitého členu a. Sam se totiž nedá použít s jednotným číslem podstatných jmen, která jsou počitatelná. Takže právě proto je správně I've heard a child screaming. Jdeme na pětku. Can we meet sometimes? Špatně je tady to sometimes, když chceme říct, jako že můžeme se někdy potkat, někdy jednoho dne, tak správně sometime bez toho s. Pozor, toto se hodně často plete, takže ještě jednou. Sometime znamená jakoby někdy v budoucnu, takže můžeme se někdy potkat, můžeme někdy zajít na kafe, sometime. Když chci říct někdy ve smyslu, že občas se koukám na televizi, tak to je sometimes. I sometimes watch the TV. Pokud chceme říct ale, že něco trvá nějakou dobu, například nějakou dobu to trvá, než vám vyroste jahoda, tak to by bylo some time dokonce odděleno. It takes some mezera time to grow a strawberry, for example. Takže pozor na to. Šestka. You should invite less people. Měl bys pozvat méně lidí. Špatně je tady to less. Správně you should invite fewer people. Less se totiž používá s nepočitatelnými podstatnými jmény. Takže například you should, nebo ta věta, kde by bylo less, tak by muselo být nepočitatelný, takže třeba less time, less money, zatímco fewer se používá s počitatelnými, takže fewer people, fewer animals, fewer strawberries a podobně. Sedmička. I gonna spend the weekend home alone. Hodlám strávit víkend sama doma. Chybí tam I'm. I'm gonna spend the weekend home alone. Spousta studentů se naučí super hovorovou zkratku gonna od going to, ale už zapomenou na to, že tam pořád musí být vyčasovaný sloveso být. Jo, takže když chcete říct hodlám a chcete to říct hovorově, tak klidně řekněte gonna, ale musí tam být i to sloveso být. Takže I'm gonna spend, she's gonna spend, we're gonna spend a tak podobně. Osmá chyba. I love these social actions. Mám ráda tyhle ty sociální akce. Špatně je slovíčko action. Ve skutečnosti je to I love these social events. Pozor na to, action a event jsou takzvaný false friends, protože máme tendenci z češtiny akce překládat jako action, ale správně je to event. Action je spíš jako například nějaký pohyb nebo nějaký čin, nějaký konání. Je to totiž od slovesa act, což znamená zase konat, něco dělat. Jo, takže pozor na to. Akce jako taková je vždycky event. Psychic health is my priority. Ve smyslu psychické zdraví je moje priorita. Asi tušíte, kde ta chyba je. Ale jak je to správně? Správně je mental health is my priority. Často se studentům právě plete psychické zdraví s tím, že psychické je právě mental, zatímco fyzické je physical. Jo? Takže je to psychic, co jsem tady použila, tak ani neexistuje vlastně, ale často studenti říkají právě psychic health, jakože psychické zdraví. Pozor na to. A desátá chyba. Hamlet wrote Shakespeare. Hamleta napsal Shakespeare. Jak je to správně? Hamlet was written by Shakespeare. Pozor na to, my v češtině můžeme skloňovat, takže my klidně můžeme říct Hamleta napsal Shakespeare nebo Shakespeare napsal Hamleta a pořád vlastně je ten význam věty úplně stejný. To, že Shakespeare byl ten, co psal.
angličtině. Pokud ale nedáváte vlastně na první místo toho činitele děje, což je Shakespeare v tomto případě, tak už musíte použít trpný rod, protože když bychom řekli Hamlet wrote Shakespeare, tak by to doslova znamenalo Hamlet napsal Shakespeara, ale ono je to naopak, jo? Takže trpný rod. Hamlet was written by Shakespeare. Mimochodem video o trpném rodu na mém kanále Výuka a je online najdete taky. Dejte mi do komentáře vědět, kolik chyb z těchto 10 jste měli správně. Jsem hrozně zvědavá na to, jak se vám dařilo. A pokud chcete, abych vydala i druhý díl s dalšíma 10 častýma chybama, tak mi určitě dejte vědět. A pokud se vám tento díl líbil, tak rozhodně dejte videu like a nezapomeňte odebírat můj kanál, ať vám neuteče žádné další video. Chcete žít život bez jazykové bariéry a dosáhnout výsledku svých snů? Chcete na vlastní kůži zažít, jaké to je učit se anglicky systematicky, zábavně a vidět pokrok? Chcete se nechat vést profesionálem, který výuku přizpůsobí vašim potřebám, poradí vám, namotivuje vás a dá vám zpětnou vazbu, abyste věděli, co používáte správně a co špatně a mohli se díky tomu posunout? V tom případě jste narazili na toho pravého lektora pro vás. V základu nabízím dvě formy spolupráce. Online klub pro samouky a individuální jazykový mentoring. Jak si vybrat? Já ve výuce kladu obrovský důraz na individualitu. Jinými slovy to znamená, že neexistuje univerzální řešení pro každého, ale že každý by měl následovat takový systém a styl výuky, který bude odpovídat jeho osobnosti, jeho možnostem, ať už časovým nebo finančním, a také jeho cílům. Představím vám tedy tyto dvě formy spolupráce na konkrétních lidech a sami se rozhodněte, jaký popis na vás sedí spíše. Máme zde Kláru a Ivet. Klára se chce zlepšit v angličtině, ale má spoustu dalších povinností. Nemůže se angličtině věnovat naplno, ale ani tak se na ní nechce vykašlat úplně. Nechce nad sebou mít přímou kontrolu lektora a tak velkou zodpovědnost, ale vyhovuje jí komunita samouků, kde získá potřebnou podporu a motivaci. Je poměrně samostatná, ale chybí efektivní plán, struktura a zpětná vazba profesionála, aby věděla, že se posouvá. Pokud jste jako Klára, je pro vás vhodnější online klub pro samouky. A co Iveta? Iveta je ochotná angličtině teď dát maximum, aby dosáhla svého cíle. Najde si i 30 minut každý den. Potřebuje individuální plán přímo jí na míru, aby nestrácela čas a dosáhla svých výsledků co nejrychleji. Skupinová výuka jí moc nevyhovuje. Potřebuje hodně pozornosti, podpory a vedení. Zároveň si na sebe potřebuje tak trošku ušít bič, aby jí to donutilo pracovat a neusnout na vavřínech. Pokud jste jako Iveta, tak individuální jazykový mentoring bude ta správná cesta pro vás. Pokud bych to měla shrnout, tak zásadní rozdíly mezi klubem a individuálním mentoringem jsou v časové náročnosti. Klub vyjde na zhruba 10 minut denně, mentoring ideálně na 30 minut denně, ale záleží tam už na individuální domluvě, protože to je přece jenom individuální jazykový mentoring. Klub, co se týče klubu, tak tam je výuka přizpůsobená skupině. To znamená, nerespektují se v ní potřeby jednotlivců, ale potřeby celé skupiny. Podle zpětné vazby účastníků přizpůsobují program, který je vhodný pro úrovně A2 až B2. To je jinými slovy znamená, že je třeba mít nějaký základ v angličtině, není vhodný pro úplný začátečníky, ale zároveň pokud už teď mluvíte naprosto plynule, máte pokročilou úroveň vyšší než B2, tak ani pro vás není skupinový program vhodný. Individuální jazykový mentoring je na druhou stranu vhodný naprosto pro každého, neboť výukový plán se 100% podřizuje vašim potřebám, koníčkům, preferencím i cílům. Pokud potřebujete vyšperkovat angličtinu kvůli maturitě nebo zkouškám, zaměříme se na ně. Pokud kvůli cestování nebo pracovnímu pohovoru, tak to samé. V klubu pro samouky máte možnost dostávat pravidelně zpětnou vazbu na vaše odpovědi, komentáře, otázky, ale je třeba být samostatný a úkoly dělat ze své vlastní vůle. Nebudu vám stát za zády s bičem. Pomůže vám ale obrovsky to, že dostanete mini úkol na 10 minut každý den a tím pádem pro vás bude jednoduché vytvořit si udržitelný denní návyk. V mentoringu budete mít mou plnou pozornost, budeme prakticky na denní
/týdenní bázi v úzkém kontaktu a neustále sledovat váš pokrok a upravovat plán podle vašich potřeb a preferencí. Budeme pracovat s pravidelnými deadliney, abyste angličtinu nemohli jenom tak odložit na dobu neurčitou. Znáte to. A tím pádem dosáhli tak svých cílů. Cenově klub vyjde na $20, což je podle aktuálního kurzu zhruba 600 korun měsíčně. Individuální jazykový mentoring vyjde na 2,5 tisíce korun měsíčně. Aktuálně k dnešnímu datu 14. prosince 2022. Pokud stále nemáte jasno v tom, jakou službu si vybrat, napište mi na e-mail eliska@viukaionline.cz. Já vám to napíšu i do popisku. A zároveň, pokud se chcete přihlásit nebo jen získat více informací, pročíst si recenze mých studentů a podobně, tak stačí rozkliknout také odkaz v popisku videa a tam se dozvíte vše potřebné. A já se na vás budu hrozně moc těšit.